Jsou před námi dva čtvrtfinálové duely Skills Contestu šance ženské basketbalové ligy ze spodní poloviny pavouka. Nejprve Hradec Králové proti Levharticím Chomutov. Chomutov reprezentuje Eliška Brejchová. Eliška Brejchová, stejně jako celá řada jejich soupeřek, ale také ligových kamarádek, prožívá premiéru v letošním Skills Contestu. Přihrávku trefila na první pokus. Ani druhá šestka nepadá do koše, to už je významná časová ztráta. Tohle je zatím největší trápení na čáře trestného hodu v letošním Skills Contestu. Eliška Brejchová ale musí bojovat až do konce. Z levé strany dvojtakt pro ní není problém. Čas je přes 30 sekund. 32,8 sekundy. Byl to super zážitek, jen mě trochu mrzí ty šestky. Soupeřkou Elišky Brejchové ve druhém čtvrtfinále Skills Contestu je Alžběta Levínská. Co trestný hod? Padá do koše. Přihrávka i trestný hod na první pokus pro Alžbětu Levínskou, která navazuje na loňskou vítězku Pamelu Efankovou, svoji spoluhráčku. 20,8 sekundy. Je to docela náročný, se to nezdá, ale jak nejste ani moc rozcvičený a to, tak je to náročný, ale jsem ráda, že jsem to všechno zvládla na první pokus. Victory. Je tady závěrečné čtvrtfinále, ve kterém nastupují proti sobě zástupkyně Žabin a Slovanky. Lucie Svatoňová ve Slovance vyrostla, hraje za tenhle klub od malička. Přihrávka na první pokus, šestka také je zaděláno na velice rychlý čas. Lucie Svatoňová spěchá do koše. A kde se zastaví časomíra? Ale tohle je nečekaný zvrat na druhý pokus. Škoda, no, ale jsem ráda, že jsem konečně trefila tu bednu na poprvý, šestku na poprvý. A ten dvojtak, no. Kapitánka brněnských Žabin, to je Lenka Šoukalová, 25-letá basketbalistka. Přihrávka na první pokus. Trefila trestný hod na druhý pokus. A pak, když trefí dvojtak na poprvé, může to být hodně těsné. Lenka Šoukalová ale taky nedala, stejně jako Lucie Svatoňová. No, tak toho dvojtak tu jsem se nejvíc obávala a taky to tak dopadlo, no. Victory!